I say it. Hehe, my hole. Hehe, good job. Když tam byl Erja? No. To asi jo, co? Promiň. Jej! To si děláš prdel. Bylo velice toxický. Hej, piča, kde je? Jak jeden, tak druhý, vole. User joined your channel. Tak jo, no, dobrý. To bylo dobrý, no. To bylo dobrý. Já říkám, hej, piče, kde je, jak jeden, tak ten druhej, vole, a ty v tu rádu, je, myba. A čekáme na Kapiho, jo. Jo, já jsem si šel zapálit, tam si šel pro pití a ještě se nevrátil. Dobrý den. Ahoj, nazdar. Co se děje? Počká, co? Neviděl. Let's talk about sex. Sex, baby. Let's talk about you and me. Marceli, pojď sem, pojď sem. Ne. Já ti chci něco říct. Miluji tě. Oh. Počkej, já ti pokouřím antenku. Stůj. Jdem ho znásilnit! Haló? Ježišmarja! Něco mě brutálně podráždilo a nic. Kaveiro, ne, Kaveiro! Bandita Valkyra, jo? Mhm. Lol, nice. Mám konspirační teorii. Ano. Nebo, ne konspirační teorii, ale spíš takový jako myšlenku. Hele, zabiješ Černocha, jo? Oh. Posypeš ho vápnem. Tak a když ho posypeš vápnem, myslíš, že to policajty bude víc zajímat? Zajímavá teorie. Chápeš, protože bude bílej. Zajímavá otázka. Vtípek. Na schodech. Jo, na schodech. Žiju výborně. What are you doing? Faster! To je baba! Tam je ta kamera, ne? Není? Nice. Já jsem tak zavání a jedno. Zavání vole nějakým BHčkem nebo či. Já musím pro ten defuser. A on je inside. Ty vozí před tím oknem, podívej, jak dostane ho hlavu. Já nikdy. Máš 1.30. Mňau, nego! To to kurva bylo. Roman, pojď. Za druhou nech něco. Pravá. Já slyším. Nice. Počkej, to byl poslední? Jo. Aha! Defuser je tady. Nice! Ještě nějaká nasraná, to je...
Má krámy, jo. Nemám. Ale já jo. Já jsem z toho smutnej. No, dobrý. Ale dneska už nebrečel. Čokoládu to pomáhá. Dneska už nebrečel u toho story, tak to je úspěch. Jo. Čokoládu mě vždycky pomáhal rektální teploměr. Your colleagues don't even smoke crack. What's up with that? Hey, já mám rád bílou rasu. Seženeš Kepiho na večer. A pak budeme transgender. O můj bože, co tady děláte? Přijde gumička. Jo, vlastně, já ji strkal na své hudáku. Your colleagues don't even smoke crack. What's up with that? Mám 9 nábojů, kurva. Hey, what? Nechápu. Kamu, jak ta hybona je živá? Viděl to někdo? Musím čekat. Baka, jde napravo. Můžu se tě na Ačku. Ačku. Holvej není, holvej je čistá, tam mám drona. Byl A. LOL! Smart. Let's go, pičo! Hej, Patriku. Juke. Co? Já vezmu tečra, kdyby náhodou. No byl bych rád, Cíko, byl bych rád. Drž hubu, ty nikoho nezajímáš. Tak počuvaj, ty pičo. No, co mi k tomu pověš? Hm? Strašně moc tě miluju, Eliza, bych ti padal. Děkujeme za informace. Ať už dojde Patrik. A teď se koukneme do naše komentářové sekce, co si o tom myslí odborníci.